Dobré ráno. Nebo ráno určitě, ale nevím, jestli dobré, protože jako moje kruhy mluví za všechno. Hlavně nespala jsem ani sekundu před letem a neříkám to tak jako ostatní lidi, kteří jsou unavení a řeknou, já jsem vůbec nespala. V Brazílii je o 6 hodin míň. Tam přistanu nějak kolem půlnoci v Kataru. Takže tam bude třeba 5-6 večer. Jsou 4 ráno. Tak jako 20hodinová šichta, jako to by snad mělo být nelegální, ne? Tak teď jsem se dostala do postele. V Kataru je 1 ráno, takže vzhledem k tomu, že jsem se vám naposledy ozývala ve 4 ráno, to znamená, že moje šichta trvala 21 hodin.